už je nic. To už nemusí na to. To se z toho popíklo. A já pak půjdu po voz Rudovi dát jednu karysí na plot. No, ty si tady pomohl. Jo, tak 3. Tak za tomu budeš sekat, ne? Zatím, jestli tam nastěvaš, tam bude chtít Angela, nech si to dělá sám. A to není jenom tak dlouho, to je rybačka. Já vím. To musíš krásně všechno upravit. To je kopečky, to musíš Však já se to dělal u Zlatky, tam dělal na dvoře, tam jak se procházel, to bylo, ta mohla položit vodní váhu, to jsme si s tím hráli 3 dní. Říká, tady to chci echt. A to bylo echt do té doby, než jednou zapršel a kuň se proboural na dvůr. Tu ránu konec, že? A jak? Stane, no. Jako Nemůžeš ty všechno dohromady. no. Vím, že u nich to nesrovnáš, u Zlatky tam nebyl žádný strom, tam nebyl nic. Mezi stromama, to zapomněl. Zmizli ti ze záběry, máš po ptákách.